Tak co jsi zjistila? Ahoj Leo, ten pták, co jsi našel, je zoborožec Bělolící. Zoborožců je na světě spousta druhů. Každý vypadá velmi odlišně, ale všichni mají zobák zahnutý směrem dolů. Páni, podívejte na ty zobáky. Zoborožec na naší zahradě se snažil chytit ještěrku. Kromě ještěrek se živí žábami, malými ptáky a velkým hmyzem. Nepohrnou ani ovocem. Mimochodem, zoborožci Bělolící žijí v deštných lesích jižní a jihovýchodní Asie. Měli bychom zoborožce vrátit zpět do deštného pralesa, jinak nám sní ovoce na zahradě. Přidejte se k nám. To je skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dále.